Pojď. Pojď, hraj. Dobře. Je ono, Verti, hejbej se, nestůj, furt na nohách, pojď. No, ale jsi řekla, že jsi vzala tenhle. Jo. Dobrý. Neva, pojď. Co by se měla takhle? Měla. A to, že všichni to měla. Dobře. Všichni teďka mají, já to řekl, protože všichni měli. Pojď. Rozehraj to. Skání na dítě? No jo, kde jsme? Já se jako probudím. Verti, pojď, hrajem. Ještě pojď, hejbej se, zkus to. To je ono. Berti, bojuj, pojď.